červený boje, plavební dráhy, bude oranžová boje. Jo, budete to čistit. Abyste věděli, kde tu oranžovou boji najdete. Protože ta plavební, tam je mělčina, no tak to točit nebudete, zvlášť když klesla voda. Ale u té červené boje bude někde postavená oranžová boje. Kterou budete točit levobokem. A tam tu taky levobokem. A jo, tu úplníku taky levobokem. Ale ještě, teď vám tykám boje.